Od časomíry tady dole, v té vymražené budce, vás zdraví Robert Otruba u dnešního tradičního zápasu Good Guys proti Bad Guys. V brance před námi právě vidíme Filipa Vojnu, jak si ve svém rezavém dresu od starých branek právě hoduje svůj rybníček. Pojďme na to. Hůšek ztrácí ve středním pásmu. Puku se dostává Robert Hájek. Ne! Vojna uklidil do své chňapky. Michael přechází do útoku. Má tam Čingistána, ale zkouší to sám. Znovu skvělý zákrok Filipa. Ještě dorážka. Ne! Omlouvám se divákům, ale je tu opravdu zima a zakázali tady přímo tok, takže se jdu ohřát jinam. Jsem tu jen na skok, než mi automat udělá kafe. Každopádně Hereš Brothers zrovna jdou do útoku. Šance! Gól! Ben Hereš právě otevřel dnešní skóre. To byl doslova nechráněný styk Ziky s mantinelem. Pozor, ten gól na druhé straně. Tam ale nedohlédnu, asi to byl Ruda. Votinský. Hereš mladší dává. Ne! Vojna! No, kolik teď chybělo tomuto Benjamínkovi ke vstřelení druhého gólu? Počkat, teď gratuluje golmanovi k zákroku. No to jsem ještě za svou kariéru neviděl, jdu radši na další kafe. Úplně otevřený Metzner v šanci. Neprošlo. Teska ještě vybojoval. Ne, příště by to chtělo přesnější přihrávku kamaráde. Hájek na Hereše juniora. Ben Hereš sám, zkus to. Je to gól! No tak to jsme toho moc neviděli z opakovaného záběru. Naše káva, pane Otrubo. Ty vole, já chtěl kapučí. Pozor, gól Dudle. Zajímavé. Alex si teď asi chvilku myslel, že hraje za černé. Es ist furchtbar kalt. Ich werde nie wieder über Bierliga Eishockey berichten. Ondra Votinský to zkusí z modré. Pečovaný gól. Krištofa posílá Bad Guys do vedení už 4-2. To bylo podražení. Nechápu, proč to rozhodčí nepískne. Krásná stahovačka. Je vidět, že i na této úrovni se na to dá občas dívat.
Vážení diváci, už jsem zpět z Kauflandu. A pokud počítadlo Ondry mluví pravdu, aktuální stav 6-3 pro Černé. No teď je to 4 na nikoho, tak to asi bude brzy 7-3. Tak ne? Posledních 7 minut do konce. K puku se dostává dvougólový Hereš. Je to gól! Čepice dolů! První hat-trick tohoto mladíka v kariéře. To zcela jistě uspokojí i jeho přítelkyni, která pravidelně sleduje všechny jeho zápasy. Tak to už zavání do bakle. Nebo ne, nevím, jak to v těchto rybníkových vodách chodí. Nasazení hráčů do poslední sekundy je ale obdivuhodné. A co myslíš, Martine? Omlouvám se divákům, kolega Gesták měl celou dobu vypnutý mikrofon. Pardon, ale tu fakturu za komentování uhradíte podle domluvy. Věnujme se raději hokeji, nebo jak tomu tady říkáte. Fuj, tak to kluk z Minnesota už dneska asi nerostl. Dobrý den, tady o trubách. Potřebujeme rychlou do ice rinku. Ne tak nic, ale pizza by se hodila. Vyhození, dostřední opásná, je konec. Pane Urbane, vy to máte až od 9:30. Je konec. Ty vole, tady se ukradne všechno, co není přivázaný.